Teplické muzeum připravilo na 3. března v sále jízdárny vernisáž výstavy fotografií českého populárního herce. Známý představitel drsňáků Hynek Čermák rád bere do ruky fotoaparát a zachycuje půvabné objekty. Zajímat se o něj začal už ve 14 letech, ale vážně se jim začal zabývat mnohem později. Asi tak před 12 lety jsem se k tomu vrátil a celoživotně jsem věděl, že bych chtěl dělat akt, no tak jsem se do toho pustil. Já pracuji jakoby s pozicí, která by měla vytvářet pocit v divákovi, že se jedná o momentku, no a atributy jsou vždycky ženy. Jak jsem říkal tady v začátku na té předmluvy, ženská figura, akt je téma jako přece velice žádané, ale zároveň velice choulostivé a v podstatě pracovat jako na hraně, aby to nesklouzlo prostě do nějaké jenom laciné líbivosti, do tupého hloupého rotu, je velmi těžké. A jinak Čermák tím, jak té ženě přistupuje ke svým aktům, kdy v podstatě vnímá nejenom teda její fyzis, ale v podstatě její obsah, její duši, tak to je to, co vlastně dělá jedinečnost těch fotografií Hynka Čermáka. Hynek Čermák se může pochlubit půvabnou mladou manželkou a i ona se ocitla na jeho fotografii. Ta, která je za vámi, tu mám hodně rád, protože z takzvaného top pohledu byl to nápad mojí ženy, jak to udělat. Je na ní moje žena. A ke každý fotce mám vždycky nějakou dobu, nějaký vztah. A ta fotka má velkou výhodu v tom, že se to bude asi časem měnit. Až se na tu fotku třeba mojí ženy s mojí kamarádkou podívám za 20 let, tak to bude ještě o něco jako dokonalejší pocit, si myslím. Hynek Čermák je ve filmu často obsazován do rolí drsňáků a rebelů. Vy jste vlastně znám především jako herec a vy stvárňujete velmi drsňáky. Co je to, že vás ti režiséři obsazují do těchto rolí? Je to kvůli tomu, že se umíte tak dobře mračit? Já si nemyslím, že to je omračení. Myslím si, že prvotně máte pravdu, je to hodně o té determinaci tou mojí holou hlavou celoživotně, tak hraju ty parchanty. No a možná moje minulost bodyguarda k tomu prostě jako vyzývá, no, že se třeba nemusím učit věci, které jiný herci se musí učit, tak já už je umím. Ve skutečnosti je ale prý trochu jiný než před kamerou. Já jsem ho poznal jako výborného fotografa, a jako člověk je to člověk naprosto rovný, přímý, čestný, s kterým je prostě radost spolupracovat, všechny dohody platí a jaké dílo, takový člověk. Jestliže je dílo křivé, mdlé, tupé, tak to samé platí o autorovi. A jestliže Hynkovy fotografie jsou čisté, rovné, mají svůj smysl, obsah a řád, tak takový je Hynek Čermák. V Teplicích se Hynku Čermákovi líbilo. Když jsem přijel do Teplic, tak zaprvé byl hrozně krásný den. Já jsem tady nikdy nebyl, jsem zjistil. Ten zámek je krásný, město má krásnou atmosféru. Byl jsem tady ve dvou restauracích, kde skvěle vařej. A tohle místo, kde se vyvěsilo mých 102 fotografií, to je pro mě obrovská poklona, za kterou strašně děkuju. Hynek Čermák vyjádřil přesvědčení, že právě tato výstava a podobné akce mají v dnešní době smysl. Je to prostě podsta ženám, je to podsta něze, lásce a nějakému porozumění. Snažil jsem se přiblížit nebo připomenout lidem, co je nejkrásnější na světě a čeho bychom si měli nejvíc vážit. A to je právě žena, protože z ní pocházíme, dokonce i země má jako ženský rod. A já si myslím, že to patří do té výstavy. Výstava fotografií bude v jízdárně Teplického zámku otevřena do 24. dubna 2022.